Na brněnské výstaviště přijel na jeden z největších evropských cyklistických veletrhů Bike Brno i legendární Gary Fischer, vynálezce horského kola a zakladatel závodu horských kol jako sportovní disciplíny, která se rychle dostala i na olympijské hry. Všechno přitom začalo, když mu kvůli dlouhým vlasům v 70. letech zakázali závodit. A tak si vymyslel vlastní disciplínu i kolo. Chtěl jsem prostě jezdit po horách na kole, nahoru a dolů. Bylo to super, ale nebyla na to přizpůsobená kola. Tak jsem na tom začal dělat. Nová značka Mountain Bike, horské kolo, spatřila světlo světa v roce 1979 a během několika let se stala hitem. Horská kola se rozšířila tak rychle i díky Fischerově neskušenosti. Značku si totiž zapomněl zaregistrovat. Vůbec toho nelituju. Od té doby začala na vývoji horských kol pracovat spousta lidí z letectví, experti z armády i motocykloví odborníci. Opustili skvěle placená místa, protože je prostě bavilo dělat kola. Proto se teď světové značky mohou pochlubit rámy ze speciálních slitin, výborným odpružením i speciálně konstruovanými brzdami. Z horských kol se rychle stal výnosný obchod. Nejlepší z nich stojí řádově i stovky tisíc korun.